Mně osobně nevadí, když mě někdo slušně pochválí i na ulici, když třeba řekne, že mi to sluší, mě to potěší a já s tím nemám žádný problém, pokud je to samozřejmě slušné a není to nějaké vulgární, tak určitě já s tím problém nemám a udělá mi to radost. Když to já už točím, jenom byste věděla, je to fakt, já to dělám hodně neformálně. Jo, takže si opravdu jako povídáme doma jako na pivu. Mm-hmm. Mě hrozně překvapilo, když jsme domluvali ten rozhovor, tak to, jestli je to vaše agentka nebo s tou paní, jsme domluvali asi 2 měsíce. Jste strašně vytížená, to patří k tomu titulu Miss? Nebo... Ano, patří to i k tomu titulu Miss, ale zároveň já jsem dělala modeling již před Miss a to jsou takové trošku jiné světy a obojí dohromady mi dost plní harmonogram, takže je pravda, že od finále my jsme samozřejmě začali povinnosti, bylo spoustu rozhovorů, fotili jsme různé časopisy, dokonce i nějaké titulky a bylo opravdu hodně věcí, co stihnout. A do toho jsem měla ještě nějaké práce v zahraničí, třeba například jsem teď přijela z Říma, kde jsem měla Fashion Week a to jsou vlastně týdny módy a to už spadá zase pod ten modeling, který jsem dělala předtím, takže je pravda, že jako já pořád dělám něco, teď zase asi poletím na 3 týdny do Ameriky, tak je to takové vytížené, člověk se nenudí, no. Ale a jak se vlastně mladá holka dostane k modelingu? Tak jste půvabná, to teda jako musím říct, že opravdu ano. Děkuju, no ono to bylo opravdu náhodou, já jsem měla tehdy 13 let, takže jsem byla opravdu mladá holka, už můžu říct. To táta nadšenej teda. No ten tam byl právě se mnou. No, já jsem dostala na narozeniny lístky na koncert dostala jsem lístky na koncert, takže jsme jeli společně se sestrou i s tatínkem do Vídně, do O2 Areny, chystali jsme se a teď vlastně, když jsme tam stáli před tou halou, až nás pustí dovnitř, tak za mnou přišly 2 modelingové scoutky s tím, jestli chci dělat modeling. A já samozřejmě v těch 13 mi ani nenapadlo, že... Jak vlastně takový modeling funguje, mi nenapadlo, že někdo za mnou může přijít na ulici a zeptat se, jestli bych nechtěla být modelkou, ještě když těch 13 se člověk cítí. No nepřipadala jsem si vůbec jako nějaká hodná adeptka na tady tento biznis, takže jsem byla překvapená, samozřejmě mě to potěšilo, ale já jsem se z toho tehda tak smála, jsem si z toho dělala srandu, no, že já budu modelka a tak, ale potom nám na sebe nechali číslo, tak jsme nějak jako s tatínkem to nechali být a oni nám hnedka další den volali a navrhli, ať se za nima přijedu podívat do agentury, která je v Bratislavě, tak jsme nad tím uvažovali, ale vlastně jsme si řekli, že není co ztratit, takže jsme se vydali do agentury do Bratislavy a tam jsem hnedka podepsala smlouvu, která nastartovala tu mou kariéru. Co to znamená teda taková kariéra? Od 13 let teda jako modeling, co to znamená? No v těch 13 samozřejmě ta slečna ještě nemůže úplně začít pracovat, protože přece jenom ještě není úplně dospělá, není ani 15, takže jsou to takové spíše přípravy na tu budoucí kariéru. Že jsme měli tréninky různé, takže jsme například se učili v agentuře nějaký základní knowledge o tom, jak to vlastně funguje, co se od nás očekává, jak máme chodit na podpacích, mě to tehda vůbec nešlo, takže já jsem byla úplně v tom hrozná. Když si máme to ještě podpatky, tak musíte jít jak rozhledna. Jo, teďko mám podpatky, takže jsem jak opravdu jsem. Děkuji moc. Já měřím 181 cm, takže jsem hodně vysoká, musím říct. Je to výhoda v modelingu? Modelingu ano, ale musím říct, že moje výška už je asi takový ideální strop. Výše už by to úplně nešlo, protože přece jenom potom zase to oblečení by mi bylo krátké, ale těch 180 je na ty mola světové ideální. Potom na focení ta výška nemusí být až jako tolik. Může to být klidně i dívka nižší, kolem těch 175 nebo i méně, protože tam to zase kompenzují jiné věci, ale na ty přehlídky si většinou ti návrháři vybírají vysoké holky, protože to oblečení potom vypadá to asi možná lépe, když má ta holka dlouhé nohy, je tam hezky vidět to oblečení, takže na ty přehlídky je to fajn.
já jsem tímhle světem úplně nepolíbený. Jo. Je to jako finančně zajímavý? No musím říct, že ten modelik poměrně ano, v zahraničí může být, ale není to úplně tak, že člověk si myslí, že podepíše smlouvu a najednou z něho bude milionář. Tak kdyby to tak bylo, tak je to fajn, ale určitě ne. A člověk musí se k tomu dostat nějak postupně. Ze začátku jsou holky hodně zadlužené, bych řekla. Samozřejmě není to tak, že by někomu museli hnedka jako dávat peníze s tím, že jste zadlužili, ale častokrát jedou do zahraničí, kde jsou nějaký čas a teprve tam obcházejí ty potenciální klienty. A někdy jim třeba potom, až potom jim klapne ta práce a někdy taky ne. Takže někdy jim třeba v té agentuře zůstane dluh a nesplatí ho. To je žádná legrace. Takže i mně se to stalo. Ale to štěstí je v tom, že pokud se to člověku stane, ta agentura to po něm nevymáhá. Takže i když jakoby tam prodělá, tak ta agentura po něm nechce ty peníze. Avšak když vydělá, tak mu ty dluhy samozřejmě odečte z toho zisku, plus si vezme ještě procenta, jsou tam nějaké provize. Takže člověk se může radovat, wow, mám tolik za práci, ale potom, že ho zaplatí letenky, ubytování, ty procenta, tak mu nezbydáš tolik. Ale když tomu člověk věnuje čas, tak potom dostává už třeba různé kampaně, hodně dobře placené jsou reklamy a tam už jsou ty peníze jako poměrně slušné. Ten titul Miss vám k něčemu je, jako se týká profese? Já myslím, že určitě jo, že to není k zahození. Určitě mi to pomohlo zase tady v Česku, protože já jsem se pohybovala hodně v zahraničí a teďkom zase se orientuje více na ten náš trh a samozřejmě je lepší, když člověka znají, ví, kdo to je a jako nese to s sebou samé, řekla bych, krásné věci. Takže určitě to k něčemu je a už jenom celá ta cesta v MIS byla zábavná. Můžu říct, že mi to hodně dalo, že to nebylo jenom o nějakých povrchních věcech, ale měli jsme tam opravdu školení od různé etikety po všechno možné. Takže se nás snažili připravit ze všech stránek a to si myslím, že člověku určitě není na škodu. Takže skvělá cesta za mě. To je jasný. A šla jste do toho s tím, že vás to jako profesně třeba někam posune, nebo vás přihlásil někdo jiný? No, u mě to bylo tak, že jsem šla na casting podpořit kamarádku. A jsem tam přišla, pamatuju si, že jsem byla úplně na posledním castingu a úplně poslední zaregistrovaná jsem byla, protože mě tam teda přihlásila ta kamarádka. Já jsem došla už po té registraci a ona mi řekla, tak jo, tak ty tady vlastně jsi se mnou zapsaná. Tak já nejdřív jsem byla samozřejmě v šoku, že prostě já jsem si nepřipadala jako Miss, ani jsem nevěděla, co od toho mám čekat, ale když už jsem tam byla, tak jsem si tím kolem prošla. Oni mě teda vzali a pak jsem zjistila, že mě to hrozně baví a že je to něco, čemu chci věnovat čas, takže jsem se v tom našla a už jsem tam zůstala do konce. Přišla jsem poslední a pak jsem skončila první, takže taková jako... A s kamarádkou jste pořád kamarádky ještě, jo? Naštěstí, jo, naštěstí mi to odpustila, ale určitě to nebylo potom příjemné se koukat, že vlastně jsem mi tam šla podpořit a nakonec jsme... No, ne, že bychom byli soupeřky, ale potom se jí nepodařilo postoupit až do té finálové desítky, tak mě to samozřejmě hrozně mrzelo a... Mrzelo mě to, ale ona mi to přeje, je opravdu hodná, takže myslím si, že v opačném případě by to bylo úplně stejně, kdyby ona vyhrála a já bych se dostala do desky, tak bych byla taky za ní šťastná. Na každého čeká nějaká cesta a mě se zrovna podařila tam jist, takže... To je život. No. A nevadilo vám něco na té soutěži? Já myslím spíš tam, já jsem starší ročník, já si pamatuju... Po té takzvané listopadové revoluci, že jsem se díval asi na jedny, dva ročníky, protože prostě do té doby to nebylo. Ale nějak mě to jako zvláštně nechytlo. Přišlo mi to takový až... Ne,
jako ponižující, to to asi jako nechci říct, jo, nechci vás to, ale protože je to prostě divný, jako, že tam jako ty holky tak jako předvádí, prostě já to nejsem jako úplně asi ten typ a vám to nevadí. No, ono musím říct, že samozřejmě celý ten trh se zase mění, ta mis je jiná naprosto, než byla právě v těch, kterých se říkal letech. 90. minulého století, to je minulé století. V 90. letech už je to nějaký čas, takže se to zase trošku proměnilo. A za mě to určitě není nějaké ponižující nebo trapné. Ono kolem mis je spousta, ale spousta různých fámů a stereotypů a i takové negativní konotace. Konec konců to vidíte na mě, že jo? No, jako já samozřejmě já beru váš názor. Ne, to není názor, to je spíš takový pocit. No. A vlastně se není ani čemu divit, protože spoustakrát se to nějak šíří těmi médiami, i když to tak potom vlastně ve skutečnosti ani není, a hlavně ta naše mis z Czech Republic, které vede naše ředitelka Záňa Makarenko, tak ona tu soutěž dělá jinak a dělá ji opravdu skvěle. A musím říct, že například v jiných státech je právě tady tyhle ty soutěže krásy, tak je to pro ně něco jako národní sport, například v Asii, v Latinské Americe, a vůbec to neberou, takže to je něco ponižujícího, ale naopak. A beru to jako soutěž, kde se ta dívka může ukázat, a nejenom právě tím svým vzhledem, ale i jinýma vlastnostma a schopnostma. Takže za mě to určitě to není něco ponižujícího, ale naopak je to skvělá možnost, jak se zase posunout dál. A to je fajn, já jsem se ptal, že v dnešní době s různý ty hnutí mýtů a podobně. Jo. Taky jste se třeba nesetkala taky s tím, že se na vás třeba někdo dívá skrz prsty, že jste prostě byla v takové soutěži, nebo jste se nedočkala nějaký kritiky? No, kromě vás. To není kritika vůbec. Ne, já si dělám srandu. Ne, zatím jsem se ani tak moc nesetkala. Musím říct, že ty ohlasy byly pozitivní, byly moc hezké. Kamarádi mě podpořili, maminka mi hrozně fandila s babičkou, takže tam mě úplně motivovala, měla strašnou radost, a hlavně ještě potom, když se mi podařilo umístit, tak ta opravdu jako skákala radostí a moc mi to přála. A jako za mě to byla perfektní zkušenost, takže těšíte se na světový finále? Na světový finále, kdybych věděla, kdy bude. Stále čekám na datum oznámení a na místo. Ale samozřejmě se těším. Ono je to velká příležitost, taková světová soutěž, a hlavně když člověk vyhraje, tak může úplně změnit život. My tady v Česku to tak možná nevnímáme, protože u nás opravdu ty soutěže krásy nejsou až tak popředí, a jak říkáte, jsou tady ty nějaké předsudky a podobně. Ale když se potom na to člověk koukne z toho většího globálního hlediska, tak ty vítězky minulé těch světových soutěží jsou opravdu jako úspěšné ženy, a můžu říct, že jsou za vodou a vedou fakt spokojený život se spoustu možnostma, a takže opravdu je to velká příležitost. A kde vidíte svoji budoucnost? Ty studujete práva, jsem četl. Já mám teda dvě univerzity. Začala jsem na právnické fakultě Univerzity Karlovy, a moje druhá univerzita je v Rakousku, je to teda online studium, kde studuji Business Administration. Co probá? Je to v podstatě podnikání, ale je to v angličtině, proto ten Business Administration. No a to mi zase dává více náhledu ve světě financí a nějaké možná finanční gramotnosti. Ještě ty práva, to je zase úplně je to odlišný ten školní systém, a hezky se to doplňuje. Sice jsem teď ty práva musela přerušit, protože toho bylo už hodně. Chtěla jsem se vás chtěl zeptat, jak vám to jde? Ty práva mám pozastavené, a druhou školu, tam jde všechno super, moc mě to baví, a k těm právům se chci vrátit k pomyslu. Ono přece jenom, když člověk dělá věci
jenom na půl a nevěnuje jim 100%, tak to potom podle mě nemá výsledky. A například teďkom na jaře, když jsem měla mis, modely a ještě do toho ty dvě školy, tak ty přípravy potom vypadaly zhruba tak, že jsem byla ve škole, pak jsem přišla domů, měli jsme klidně nějaký event s tém mis a učila jsem se třeba do 2 do rána a v 5 jsem zase stávala, abych si připravila věci do těch škol, takže to takový jako takový zápřah se nedá vydržet samozřejmě dlouhodobě, takže jsem si to teď rozhodla rozložit v čase, ať mám dostatek času na přípravu na Miss World, na druhou školu a k těm právům se eventuálně potom vrátím. A co nějaký volný čas? Volný čas, tak mě vlastně volný čas nějak tak zbývá, když například jdu do zahraničí, pracuji tam, tak mám nějaký volný čas, tak vždycky jdu do města s kamarádkama nebo podobně. Ale je pravda, že teď ho až tolik nebylo, ale samozřejmě se snažím nezapomínat i na to a zajít za rodinou a podobně. Takže s volným časem je to horší, ale teď nechci nikoho odrazovat od toho, aby se stal mis, aby to nevypadalo, že potom každý den od rána do noci pracuje. To je spíš taková moje volba, ale je určitě toho volného času méně. To musím uznat, že jo. Četl jsem taky něco o Tanzánii, říkám to dobře. Ano. To mi musíte říct to. Jo, tak ono to vlastně začalo právě, je to spojeno s tím modelingem, že je vlastně strana, že i ten modeling přináší skvělé možnosti. Já jsem tehdy měla focení v Tanzánii, kde jsem letěla a potkala jsem se tam s nějakýma dalšíma lidma a přišla jsem do kontaktu s nadací, která se jmenuje Sonta. A tam jsem nějak se s nima kamarádila, povídala jsem si s nima a nějak jsem vždycky chtěla jet do Afriky, abych poznala, jaký tam je vlastně život. Nějak prostě jsem chtěla vidět ten rozdíl, zkusit něco nového a mně se hrozně ta země líbila, takže mi to přišlo jako ideální možnost a nabídli mi tam práci dobrovolníka, kde bych učila angličtinu nebo nějaké další základy místních dětí. Tak jsem řekla, že jo, tak jsem nějak začala a už jsem tam vlastně zůstala, protože potom, co jsem dokončila ten kurz toho lektora, tak mi nabídli, ať se stanu součástí toho týmu, že jsme nějak se proto všichni nadchli. Takže teď pracujeme v podstatě online, myslíme, co dál, připravujeme nové věci, nabíráme dobrovolníky a sama do té Tanzánie jednou za čas letím se podívat, jak všechno jde, kouknu na ty děti, jak se jim daří ve škole a mám tam zase v plánu letět teď asi na podzim, takže už se zase těším. Nechci podlehat nějakým stereotypům o africkém kontinentu, ale když tam zjevíte vy, vysoká blondýna, tak tam jsou docela pozdvižení. No, ono musím říct, že v té Tanzánii je to ještě samozřejmě ve srovnání s některými jinými zeměmi. IPU. Musím říct, že ještě ve srovnání s jinými africkými zeměmi je to poměrně jako bezpečná země. Kdybych se například takhle objevila v Kongu nebo někde jinde, tak tam už bych asi potřebovala nějakou ochranku, ale tam je to bezpečná země. Jediné co, tak ty děti se mi z začátku trochu bály. Protože samozřejmě asi nevěděli moc, co si myslí taková dlouhonohá blondýna tady přišla, chce nás něco učit. Takže se trošku styděli, ale jinak jsem jako nic nevnímala nějaký, že by se jako stranili, nebo naopak, že by se mě snažili někde ukrást, takže to bylo v pohodě. Předpokládám, že když to člověk vidí, mladý člověk, takže vás to donutí třeba i k nějakému zamyšlení nad třeba nějakým smyslem života, nad životní úroveň tady a tam, co se řeší tady, kolikrát za blbosti. Přesně tak, jako byl to jeden z důvodů, proč jsem tam chtěla zůstat. Já jsem si tak nějak si uvědomit nějaké hodnoty v životě a opravdu mi to dalo hodně. Není to tak, že jenom já bych ty děti učila, ale zároveň i mě oni něco naučili. Já jsem si z toho odnesla hned několik věcí.
A to hlavně cenit si toho, kde jsme, protože spousta těch rodin tam má opravdu velmi nízký příjem a ne všechny ty děti si mohou dovolit vzdělávání a nějaké základní věci, které jsou pro nás samozřejmostí. Takže ono, ať už v té Tanzánii nebo potom na samotném Zanzibaru, tam je opravdu velká chudoba a jsou tam velké rozdíly mezi těma obyvatelama. Takže určitě toto jsem si uvědomila a taky hlavně ti lidi jsou strašně vděční za všechno a mají radost ze všeho úplně z malých věcí. Například, že vyjde slunce, oni jsou naprosto nadšení, tančí a mají prostě radost, když to my a někdy na to zapomínáme, na cení takové malé věci. Takže určitě toto jsem si uvědomila a taky mi to dalo důvod, proč jsem chtěla vlastně zůstat s tou nadací, protože oni se snaží poskytovat vzdělání a nějaké možnosti, které nemají, takže určitě jsem si uvědomila, že by bylo fajn jim právě poskytnout tu možnost se vzdělat a potom tím pádem nějakou slibnější budoucnost. Takže asi toto. Tím způsobem tam ty lidi můžou být i šťastnější vlastně. Vás tak poslouchám. No určitě můžou být, oni hlavně fakt si všeho váží a i v té naší škole ti studenti jsou hrozně motivováni, není to tak, že bychom je tam nutili nebo že by tam prostě chodili za trest, ale tím, že ta kapacita té školy je menší, nemůžeme úplně všechny brát, takže oni opravdu jsou hrozně motivováni, to jsem prostě nevěděla u nás, když se člověk zeptá ve třídě na otázku, se přihlásí možná 2-3 žáci, že jo, nějací, co jsou akční vždycky, ale tam člověk se zeptá, celá třída se přihlásí a hrozně chcou všichni odpovídat, zborově až, takže fakt se jako snaží. Kristýno, a co váš osobní život? Plánujete třeba rodinu? No, tak asi bych řekla, že plánuji, ale momentálním dohlednu asi úplně ne, ale jednou asi uvidíme, co přijde. To nejde plánovat takové věci. Člověk nikdy neví, co bude, nebude, tak, ale pokud všechno půjde, jak má, tak bych chtěla určitě jednou rodinu. No. Vy jste teda, máte sestru, jste ze dvou sourozenců. Vysoká po mamince, krásná po tatínkovi. Řekl jste to přesně. Já jsem spíše vzhledově po mamince, po tatínkovi je zase sestra. Ona je brunetka, taky vysoká, krásná. Ale jsme v podstatě odlišné, že častokrát by ani člověk neřekl, že jsme sestry, máme jiné zájmy. Ona je například letuškou, teďkom lítá tady z Travel Service a lítá po celém světě, takže myslím si, že je taky určitě spokojená, ale já bych třeba letušku dělat nemohla. Já taky ne. Kvůli tomu, že jako nejsem přitažlivá vysoká bruneta, ale... Dneska už lítají i stevardi, tak je to jedno. Rád. No, já také právě. Já čím více lítám, tím více to nemám ráda a mně stačí například nějaký let přes noc a jsem z toho taková nějaká, nevím, přešla a toto dělat každé 2 dny a ještě lítat tam a zpátky, ty různé směny, mít rozházený ten režim. No, není to asi úplně práce pro mě, ale ona je naprosto nadšená, jí to baví, už potom píše dokonce i knihu, takže je úplně zapálená. A je teda o 2 roky starší, takže nejsme až tolik od sebe věkově, ale těmi zájmy trošku jsme od sebe. A měli jste se rádi jako sestry? Určitě ano, máme se rádi doteď, ale patřili k tomu hádky, takové ty klasické, co asi zažívají každé dospívající dívky, že jsme se hádali o oblečení, hádali jsme se o šminky, prostě blbosti jsme řešili. Ale vždycky jsme nějak jako došli k tomu, že jsme se usmířili. Když ty holky jsou prostě chytřejší. Já mám 2 kluky, 14, 12 let, to je... Bíjí se hodně to taky doma, furt, jsou bitky. To je jako furt. Mm-hmm. Můžu jim představit, no. Never ending story. No, hlavně člověk, když dospívá, tak máme cítivý na všechno. My jsme se taky tahali za vlasy, pomalu jsme se kousali, takže jako to byla sranda, no. Ale
došli jsme k tomu, že vlastně jsme si hrozně blízké a že jsme rádi, že jsme sestry a pomáháme si a jsme často v kontaktu, takže máme hodně dobrý vztah a nějak jsme to překousli teda. Ale bylo to tehdy náročné, ještě hlavně tím, že sestra chodila na školu do jiného města a stávala asi 2 hodiny nebo 2,5 hodiny dříve, takže mě třeba zbudila v 5 ráno, začala mi tam u hlavy i skříní zavírat, otvírat, vždycky mě to probudilo, tak potom bylo zle, ale nějak jsme se potom shodli a bylo to v podstatě jako bezproblémové, takové malé věci, což asi k tomu patří. Kristýno, ještě mi řekněte, jste půvabná dívka, to chlapi na vás asi musí brát. Jak vy se vlastně dneska díváte na takový to, jako když vám chlap řekne, jako hele, sluší vám to, otočí se za váma. Jo, dneska je taková ta zvláštní doba, že člověk už se bojí dneska. Že chlapu by si dával pozor. Tak ono určitě se to pojí právě s tím Me Too movement a dneska je to hodně takové citlivé téma, ale mě osobně nevadí, když mě někdo slušně pochválí i na ulici, když třeba řekne, že mi to sluší, mě to potěší a já s tím nemám žádný problém, pokud je to samozřejmě slušné a není to nějaké vulgární, tak určitě já s tím problém nemám a udělá mi to radost. Tak to je fajn, tady já na tom nevidím nic špatného, přece jenom já taky pochválím, když se mi něco líbí a myslím si, že je důležité chválit, aspoň ten člověk má potom radost, ať už je to teda, že mu to dneska sluší, nebo v nějaké práci, nebo cokoliv jiného. Tak jo, bylo to hrozně milý, my jsme se na začátku říkali, že pivo si se mnou asi nedáte. No úplně pivo nepiju, ale můžu si dát trošku, nevím. Ale je to sranda, no pivo úplně nepiju, no. A to je jakože nechutná, nebo je to i z nějakých důvodů, že to je příliš kalorický? Ne, jako já se na kalorie nedívám, já se snažím stravovat tak, abych se cítila dobře, abych se cítila dobře nejenom z toho fyzického hlediska, ale i mentálně, takže si dám nějaký zákusek, dám si nějaké sladké pití, ale samozřejmě se to snažím mít nějaké rovnováze a vyvažuji to tím pohybem a potom si dám zase nějaké zdravé, plnohodnotné jídlo, ale samozřejmě jsem jenom člověk, takže já si myslím, že je důležité se zase nějak až moc neomezovat, potom to člověku může nadělat paseky v hlavě, ale důležitější je zařadit nějaký sport, trošku nad tím přemýšlet, mít nějaké jako pravidla, ale nic si nezakazuju. Sportujete? Sportuji a hodně mě baví klasické posilování ve fitness, ale taky jsem velký milovník zvířat, takže jezdectví, to je něco, co miluji. Dneska jsem akorát byla na koních a co mě ještě taky hodně baví, tak to jsou agility, když těm se už teďkom nevěnuju. Agility to jsou vlastně, v podstatě je to takový parkour. V podstatě je to takový parkour, jak je na koních, ale dělá se se psy. Takže člověk běhá s pojistkem přes překážky. S tímhle? Kde to je? Ano. Předtím jsem měla ještě jednoho pejska, ale ten byl stejně. Tak s tímhle. Jo. No, on vypadá teďkom takový to, ale kdybyste ho viděl na té dráze, tak ale jo, se rád předvede. Musí to být sranda. Je to sranda. Co to je za rasu vůbec? Pomeranian. Ježišmarja. Takový medvídek, no. Já jsem chtěla samojeda hrozně, což je takový obrovský, bílý, hňatý pes, v podstatě kopie jeho, ale ve velkém. To mi neprošlo, protože to by samozřejmě musela i maminka se o to starat, protože já často někde cestuji. A ta chodí do práce, takže řekla, že ne. Tak jsem si pořídila aspoň takovou jako cestovní verzi samojeda, který se mnou může být tady v Praze. A no, tak si spolu vždycky ho víme doma. Co čtete, mi ještě řekněte, to mě vždycky zajímá, jestli čtete. Čtu, no, mi moc nezbývá úplně čas na nějaké volnočasové knihy, takže většinou jsou to buď nějaké učebnice, zákoníky a podobně. A volnočasové knihy, já miluji čtení, ale nějak už teď na to nemám tolik času, no. Ale ráda si přečtu něco filozofického, nebo i... Ale tak aspoň, že ještě vůbec čtete, jo, to je... Jo, třeba ty moje parchanti, ty. Ne, nečtou. Musím.
nutit tomu. Držet je u toho. To oni jsou na základní škole nebo na střední? No, na gymnáziu oba dva, tak toto víceletý takový. Mm-hmm. Na gymnáziu, no. A to jsou na druhém, ne, počkat, to je šestiletý nebo čtyřletý? Jo, jeden je myslím na čtyřletým a druhý teďko nastoupí na šestiletý. Mm-hmm. Takže základky. Jo, jo, jo. No, taky jsem byla na 6 letech, to bylo dlouhý. A hlavně to bylo takový, si pamatuju ten můj přesun z té základní školy na gympl. Na mě to působilo tak, že na základní škole, že tam byla jako hrozná sranda, tam ty děcka byly takové jako živé a potom už jsem přešla na ten gympl. Tak tam nikdo nic neřekl v hodině, každý jenom byl ticho a takový stydlivě, tak jsem se tam hrozně nudila ze začátku, protože jako samozřejmě je to fajn, ale byl to takový šok, že vždycky jako každý měl nějakou srandu a potom zase to byl úplně jiný kolektiv. Já vlastně nevím pořádně, co si o tom mám myslet. Jako ty víceletý gymnázia. Asi za mě to nebylo. Jako asi bych řekla, že jsem po těch 2 letech na gymnáziu věděla víc než moji spolužáci, co zůstali na základní škole, takže jako asi to má nějaký smysl. Ale méně srandy. Ale méně srandy, no, nebo nevím, možná já jsem měla jenom jako takový vtipný kolektiv na základní škole a potom takový zase, teď abych neurazila moje spolužáky z gymplu, ale to jako... Asi bych šla znova na ten 6 letý, jenom člověk se na to musí zvyknout. No. Hlavně teď mě ještě čeká výzva tu všechno dokončit ty školy, teď jak je toho tolik. Mám pocit, že vždycky začnu studovat. A nějak mi přijde nějaká nabídka, nějaká pracovní na déle a je fakt jako super, tak mě to je potom vlastně takový jako těžký buď odmítnout, nebo ne. A co teprve potom, až vyhrajete ten titul světový? To by bylo skvělý, no, ale není to tak jednoduché, jak to vypadá. Ono to ani nevypadá jednoduše, teda. To si jako opravdu vůbec nemyslím, že to je jednoduché. Ono, ty holky tam často jsou, já nevím, několik těch týdnů a ani tam pořádně se nevyspí, že pořád mají jako program, zápřah, pořád musí jako být perfektní ve všem, co dělají, ať už je to právě, ať už v té řeči, v tom anglickém jazyce, ať už... Navíc myslím, že tam prostě musí hrát roli i nějaká politika, ne? To natáčíte ještě? Tak já přátelsky natáčím, ale... Ale asi tam samozřejmě něco bude z té politiky. Vždycky i se snaží jako střídat ty země, aby to bylo jako nějaké spravedlivé. A minulý rok vyhrála Polka. Takže je to pro mě taková jako pozice Polka, to je blízko. Blondýna, podobný typ v podstatě. Ještě IPU a 10, jestli můžu poprosit ten, co to je, protein. Protein. To potřebujete, jestli je teplá. A přitom já jim tolik a já nevím, no, mě to nějak... Tak jste vysoká. No, to se to roztáhne do výšky, tak je to dobrý. Ale ještě abych právě dořekla, no tak tam byla ta Polka a ono je to dost takový podobný typ, takže je to taková nevýhodná situace, že jako vždycky, když je nějaká blondinka, Evropanka, tak zase dají jiný. Tak se musíte hodně opálit a přebarvit. No já jsem si říkala, musím se teď nějak odlišit, že bych si jako dala jinou barvu vlasů nebo něco. No, celkem jsem to tak na to, no. Mě netrefila ten rok. Ale tak uvidíme, no. Jako můj cíl je samozřejmě co nejvíš, ale byla bych moc ráda, kdyby se mi podařil top 5, protože od Tatiany Kuchařové byl nejlepší výsledek 12, top 12. Ve 12, kde byla právě ta Karolína z minulého roku a ona je fakt jako skvělá holka a dala do toho hodně, takže chtěla bych zase trošku to posunout výše, tak uvidíme, no. Uvidíme, jak to dopadne. To jo, budu vám držet palce. Děkuju moc. Čekám pořád, až mi řeknou, kdy vůbec, jak co, takže možná, že to bude až příští rok v březnu, takže mám aspoň jako čas na přípravu. Tak se uvidí, co ten covid taky zase, že jo? No já doufám, že covid už jako bude... Nevypadá to. No vím, že i teď byla ta vlna, ta letní, že lidi hodně
hodně byli nakažení, ale že už mi přijde, nebo nevím, jestli to byla zrovna taková varianta, že jako už to jako tak rychle přechodili. Ale ono jako... se to mění, že ono to pořád mutuje. Ani. Tak to jsem na vás vydavej, upřímně. Děkuju. No, to nemáte zač. Tak si teda asi cinknám moje první oficiální pivo. Tak na vaše zdraví a na váš úspěch hlavně. Na váš taky, tak děkuju. Dobrý je to, že začnu pít pivo a co potom? Nemusíte lhát, to jste ochutnal akorát pěnu. Trošku jsem se napila. Tak jo, tak já to dopiju. Jo, dopijte.